Znáš zapadá tmou, ztrácíš čas myšlenkou, smím jednou být blíž mým snům. Na konci února se Centrum Fabrika ve Svitavách stalo dějištěm slavnostního vyhlášení nejúspěšnějších sportovců Pardubického kraje za rok 2010. Anketu pořádá Český svaz tělovýchovy a večer proběhl ve spolupráci s novinami Deník a Pardubickým krajem za finanční podpory města Svitavy. Večerem provázel pohotový moderátor Radek Šilhan a během dvouhodinového programu se na pódiu vystřídalo několik desítek oceněných sportovců všech věkových kategorií. Někdo vytáhne v 15, někdo vytáhne už v 11, tady pan kolega vytáhl asi v 7 už, ten jak ho vidím. Tam ještě poroste. Program zpestřila vystoupení populárních zpěváků. Krásná to ví, a já měl strach, je dřív, když na řesa, slzu mám velkou, je to hra. S Bohem nás to nechmějí, nechmějí. Většina udělených cen byla vyhlášena bez uvedení pořadí. Z našeho regionu byli v kategoriích jednotlivců oceněni travní lyžař, rodák z Vendolí Lukáš Kolouch, který závodí za tělovýchovnou jednotu Moravská Třebová, a triatlonista Tomáš Kabrhel z Litomyšle. Svitavy tentokrát svého zástupce na stupních vítězů neměli. Triatlonista Tomáš Kabrhel, člen klubu DTC Litomyšl, 8. na mistrovství světa juniorů v akvatlonu, 4. byl na mezinárodním závodu olympijských nadějí, vyhrál olympijský triatlon v Budapešti. Trénuje ho jeho tatínek Zdeněk Kabrhel. Mistr světa juniorů, travní lyžař Lukáš Kolouch, vyhrál světový šampionát v superobřím slalomu, byl druhý v obřím slalomu a třetí ve slalomu. Stejně tak třetí místo, a tedy bronzovou medaili, bral v superkombinaci. Trojnásobný mistr České republiky, člen Slovanu Moravská Třebová, Lukáš Kolouch. A Lukáše, poprosím k mikrofonu. Protože se ho musím zeptat, jak je na tom se sjezdovými lyžemi klasickými na sněhu. Tak dobrý večer. Tak s klasickými lyžemi jsou na tom tak, že jsem se teď vrátil ze soustředění, takže taky dobře. Nakolik je podobný nebo není oblouk na klasických sjezdovkách na sněhu a ten váš oblouk? Tak je to zhruba stejný, záleží, kdo jezdí karvingový styl. Na těch travních lyžích se dá jezdit pouze karvingový styl, nedá se tam nějak plužit nebo něco, jak to dělají obvykle turisti. Na programu slavnostního večera se objevil dokonce i znovu oživený boyband Lunetic v původní sestavě. Když mi kouk rozsuchná ven, tak vidím dům a v něm tvoji tvář. Vím, že každou noc a den stojí v okna jen, už mě znám. Ze zástupu vyhlášených sportovců zmiňme ještě mladou plavkyni Lenku Štěrbovou, která reprezentuje Pardubice. Uznání za mimořádný výkon se jí dostalo za to, že v září loňského roku dokázala přeplavat kanál La Manche. I přes silné proudy a rozbouřenou hladinu jí to trvalo pouze 9 hodin a 22 minut. Vy jste si žila ten svůj sen, ale připravovala jste se na něj 2, 3, 4 roky? Tak ta úplně závěrečná příprava, taková ta přímo na ten kanál, trvala teď poslední ty 2 roky, ale vlastně ta úvodní začala v 10 letech, kdy jsem se začala věnovat dálkovému plavání. Everybody loves a winner, so nobody loves me. Happy that all